Dobrý den, já vás zdravím. Jmenuji se Martina Štikarovská a v současné době jsem na mateřské dovolené, ale učila jsem v Brně na základní škole botanická. Teď jsem teda 2 roky doma. Možná mě někteří znáte, jsem lektorka AV Media a píšu vlastně svůj blog. Tady dole máte odkaz. Tuhle prezentaci vám budu potom posílat i v PDF-ku, kde ty odkazy budou funkční, takže se k tomu později můžete vrátit. Navíc nahráváme teda ještě video a to vám taky potom pošlu. Tak, to by bylo něco na úvod o mně a protože toho času nemáme úplně hodně a těch prezentací nebo těch aplikací je asi 7, které vám chci představit, které jsou opravdu šikovné pro online výuku, tak se do toho hned pustíme. Tak, tady jsem vám chtěla ukázat důkaz, že jsem opravdu teda učitelka. Jak to vypadalo u mě ve třídě v roce 2017. Ráda zkouším technologické novinky a různé webové aplikace a podobně, ale samozřejmě vůbec nejsem proti těm klasickým výukovým metodám, jako je pracovní sešit. Ráda pracuji ve skupinách, v hnízdech a tady zrovna to vidíte. Mívám na skupinovou výuku taky webináře, takže kdybyste chtěli, až zase třeba se vrátíme do škol, tak můžete se potom třeba na webinář přihlásit o skupinové výuce. Pojďme se podívat už na jednu z těch prvních aplikací. Já jsem tady zrovna ve Smart Notebooku, což je součást Smart výukového softwaru. A tahle ta věc obsahuje 11 interaktivních her, které se jmenují Smart Lab. Jsou pro učitele velice výhodné na používání, protože učitel může vygenerovat číslo virtuální třídy, kam se žáci přihlásí a může jim takhle ty aktivity jednu po druhé posílat. Dneska už jsou návody v češtině, já si myslím, že každý to zvládne vytvořit, navíc mě to děti od třetí třídy vytvářely už sami a dělali mě vlastně přípravy do hodin. A bylo to úžasné, protože potom chtěli hezky sdílet ty své hry a byly velice motivované ty děti. Takže to bylo strašně fajn. Navíc jako museli si po sobě kontrolovat, aby tam neměli chyby, protože já jsem s chybami ty hry jako nepouštěla ostatním, takže to bylo motivující dvojnásob. Můžete to využít v různých částech hodiny. Některé aktivity umožňují nahrát obrázky. No a to je tak všechno, co mě teď k tomu napadá. Myslím, že vám ukážu, kam vy jako studenti se přihlásíte. Já jsem psala na Facebooku, že je možné mít u sebe ještě další chytré zařízení, takže jestli ho máte teď u sebe třeba chytrý telefon nebo tablet s připojením na internet, tak si ho prosím vás vezměte. A pokud ne, tak si když tak ikonou vpravo nahoře dejte minimalizovat to okýnko do menšího, abyste viděli dvě okna vedle sebe. Já se vrátím zpátky do té prezentace. Pokud to zrovna jako žák zkoušet nemůžete, tak se dívejte a potom vám teda přijde ten videozáznam. Já tady v prezentaci mám print screeny na stránce, kam se budete hlásit později, ale to už je potom přes stránku suit.smartech.com, ale to vám řeknu ještě podrobněji za chviličku. Tak, bude to vypadat na té stránce zhruba takhle. Žák uvidí tohle okýnko. Všechno teda tam probíhá v angličtině, ale myslím si, že dneska už to není tak velký problém, ta angličtina. Vlastně se tam vygeneruje učiteli číslo virtuální třídy, on ho dá žákům společně s tou webovou stránkou a žáci se tam přihlásí, vyplní jméno a přihlásí se do třídy. Takže my to teď vyzkoušíme. Vy se stáváte teď v uvozovkách mými žáky, studenty. No a já vás poprosím, jestli se v aktivitě zapojte se, to je tahle tabulka, kterou tu mám připravenou. Tak jestli se mě přihlásíte na stránky, tady to ještě postaru teda píše hellosmart.com,
Ale když to zadáte do webového prohlížeče, to hellosmart.com, tak už vás to přesune právě na ty stránky suit.smartech.com. Takže klidně napište po staru hellosmart.com. No a číslo té virtuální třídy je 13972. Vidím, že už mám Natálii ve třídě, už tady dostala cedulku a mám tady jmenný seznam studentů, kde budete průběžně ještě přibývat. Takže ještě jednou opakuju, otevřete si jakýkoliv webový prohlížeč, ať už je to na tabletu, chytrém telefonu nebo v druhém okně tady na počítači. Zadejte do prohlížeče hellosmart.com, ono vás to přesune na stránku, která vypadá takhle, na stránku suit.smartech.com. No a na začátku je třeba ještě se podívat na přihlášení pro studenty. Prosím vás, běžte přes spodní tlačítko Join as a guest, přihlásit se vlastně jako host bez toho školního účtu. Tady se vyplňuje ID třídy, to je to virtuální číslo, které potom zadáte do tohoto okénka, je to 13972, dáte tlačítko další a vypíšete svoje jméno a připojíte se modrým tlačítkem potom do třídy. Ta třída se jmenuje Martina a tady pod tím vidíte to moje číslo 13972. Tak a já jsem aktivitu ještě nespustila, je nás tady celkem 35, takže doufám, že se nás tam taky hodně přihlásí. Už tam mám Míšu, Katku, Karolínu, Jirku, Janu, Anetu, Lenku, Janu. To je bezva, že mám tolik žáků ve třídě. A ještě můžu sjet v seznamu dolů. Tak a co bude vaším úkolem teda? Na té webové stránce se vám objeví takové okénko, kam budete psát příspěvky. Je to teď zaměřeno na odpovědi pomocí textu, ale jde tam vlastně posílat i obrázky. Takže pošlete mě, máte celkem, já myslím, že jsem nastavila 4 příspěvky, co vás ve škole, když vy jste chodili na základní školu, bavilo a co vás nebavilo. Jinak tuhle aktivitu můžete používat i v anonymním režimu, můžete tam dát vlastně i posílání obrázků a je to skvělé, když jste teda ve škole na motivaci, anebo třeba takhle v tom online vysílání žákům zase na rychlou zpětnou vazbu. Je to mnohem výhodnější než chat, protože vám všichni pošlou své odpovědi na jedno místo a můžete si tam udělat jenom jednu skupinu pro ty odpovědi a nechat zobrazovat náhodně. Takže my už tady máme spoustu přihlášených. Vidím, že někteří jste s červeným telefonkem, takže jste si to zavřeli nebo jste z toho vypadli. Každopádně já už teda spouštím aktivitu. Vy byste se měli dopřihlásit i během toho, co to spustím. Mělo by to být možné. Tak a máte všichni nastavené 4 příspěvky, takže můžete už na těch webových stránkách vybírat, jestli mě napíšete odpověď na otázku, co vás ve škole bavilo nebo nebavilo. A do které kategorie to zařadíte, tu svoji odpověď. To si vyberte v takovém šuplíčku pod tím okénkem. A nemusí to být jenom předměty, můžou to být různé, různé aktivity. Kamarádi, výborně, tělocvik. Hudebka vás nebavila. Tak a jsem zvědavá, která ta skupina bude obsáhlejší. Kdybych to dělala ve třídě na papírky, zabere mě to strašně moc času. Ale já už tady, jestli to teda stihnu, protože je vás tady opravdu jako víc než v normální třídě, tak nestihnu. Tak bych to mohla třídit. Ale třeba tady vidím 2 přestávky, dám si to na jednu hromádku, jo. Tak nějaký ty výchovy bychom taky mohli dát třeba na jednu hromádku. No ale přibývá to tu závratným tempem. Takže nevím, jestli to úplně stihnu. Ale výtvarku třeba tu máme dvakrát. Na čtenářskou gramotnost pro děti je super zadat. Napište mě nějakou odpověď, která ještě na té tabuli není, kterou ještě jako nevidíte, že vlastně oni musí si všechno přečíst. Tak, pracovní sobota vás nebavila. Obědy. Odpoledky vás nebavily. Hudebka je i v těch
dobrých vzpomínkách na školu i v těch negativních. Přírodopis, chemie. No, vidím, že jste velice aktivní. Já jako učitel můžu v záložce seznam žáků sledovat, vlastně, kolik příspěvků kdo poslal. Nemusíte zůstat jenom u jednoho, já jsem říkala, že máte 4 možnosti a je jedno, jestli je pošlete všechny do toho, že vás to bavilo, anebo to nakombinujete. Prostě můžete poslat 4 příspěvky. Dobrý je říct ještě žákům, ať neposílají dlouhé věty, protože proto není úplně prostor. Tahle aktivita je dobrá pro komunikaci jako zkrácenou v heslech. No a tady teda u toho jmenného seznamu třeba můžu už pochválit Janu, protože poslala všechny 4 možnosti a na svém chytrém zařízení teď už vidí smajlíka, že všechno vyčerpala a čeká na učitele, až zase spustí další aktivitu. Koho ještě pochválíme, kdo má 4 odeslané, tak abychom na někoho nezapomněli. Jirka, Jana, a jedu dál, Lucka, Anička, Sonja, Natálie, výborně. Tak a vlastně, i když jste v tom online vysílání nebo ve třídě, tak potom chcete už tu aktivitu ukončit, abyste si to nějak společně prošli, nebo ve třídě chcete, aby zase děti jako už vnímali vás a ne tu technologii, tu interaktivní tabuli, na který to svítí. Takže vy si buď můžete dát pozastavit nebo ukončit. Já většinou odpočítávám několik vteřin do konce, tak si dejme 5 vteřin. 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Dělám to z toho důvodu, aby to nebylo někomu líto, že nestihl prostě to, co měl rozepsané, odeslat. Tak a teď vlastně bychom to mohli všechno projít, okomentovat. Vy jste byli úžasní, aktivní a super. První aktivitku máme za sebou. Je to teda aktivita ze Smart Labu. A pokud budete chtít vidět ještě více z těch labů, tak na to budu mít webinář. Pardon, já se napiju. No a kromě teda webináře jsem vám chtěla dát ještě takovou ochutnávku těch labů. My se teď přeneseme přímo na ty stránky siut.smartech.com, takže tam, kde jste teď přihlášení, tam byste měli zůstat. Já si vezmu ještě k sobě telefon a vyzkouším si to taky, jestli už mě to bude fungovat stejně jako vám. Na stránkách siut.smartech.com, kam jste se přenesli vlastně, tak tam už jste v té virtuální třídě a nemusíte v tomhletom prostoru zadávat znovu to číslo. Tohle číslo, když se teď bavíme o smart výukovém prostoru, softwaru, tak v tomhle prostoru vám to číslo zůstává na pořád stejné, dokud si ho nezměníte. Jiné aplikace, ale ta čísla střídají s každou aktivitou. A, tak, tady v tom prostoru já jako učitel teď můžu sdílet i třeba různé testíky, hry, videa a dokonce tam můžu nechat žáky pracovat ve skupinách, i když jsou doma, nebo individuálně a potom se mě to tam uloží a můžu se k tomu vracet a pracovat s tím. Tak, takže na stránkách siut.smartech.com, abyste jenom věděli, to v té třídě vypadá takto, nechávám to v té prezentaci, abychom se k tomu mohli vrátit a teď už ale půjdu opravdu na ty stránky, abych vám tam mohla, nasdílet už ten náš materiál. Tak, já si odjedu teď s chatem, abych viděla. Tak, půjdu tam jako učitel, takže nahoře je malá nenápadná záložka a pro učitele. Ano, a mám tam už nahrané nějaké přípravy. A tam potom stačí vlastně vybrat. Tak, už jsme v tom prostředí, které jste viděli v prezentaci. A tímhletím tlačítkem se přidávají další materiály. Tady se dostanete ke školením. A tady potom dole máte už seznam svých materiálů. Takže já tu mám ochutnávku labů pro vás.
aktivity Lesson Activity Builder, je to taková zkratka. Tyhle aktivity nahrazují vlastně toolkity, jestli si vzpomínáte. Jsou u učitelů velmi oblíbené, ale dneska už je něco mnohem zajímavějšího. Tak. No a pošlu vám třeba už první ten lab. Já tady jako učitel dám start a vy pokud jste na tom svém druhém zařízení nebo v tom druhém okně, tak už se můžete zapojit do aktivitky zábavná show, která je vedená tady tímhletím moderátorem. A jestli máte dvě zařízení, tak klidně porovnejte ten obraz, který vysílám, s tím, co se děje na tom žákovském, protože tam opravdu si můžete jít svým tempem. Já teď to jenom posílám vám a sdílím vlastně ten můj obsah. Jo, takže máme tady. V podstatě je to soutěž pro týmy, takže může klidně soutěžit maminka se synem a podobně. Tady zrovna v matematice. Zkuste si to správně zodpovědět, zkuste si udělat chybu, střídají se tu dva týmy a u interaktivní tabule je to velice šikovné právě pro ty skupinky. Tak. Takže chyba, nepustí mě to dál, dokud nenajdu správné řešení. Tak a já už přejdu na další aktivitu, kterou vám posílám. Je to vlastně vkládání slov do věty. Myslím, že to máme nastaveno tak, že vlastně ta zpětná vazba tam probíhá okamžitě. Schválně zkusíme. Jo, že se mě ta cedulka hned vrací. Vy jako učitel máte několik možností, jak tu zpětnou vazbu nastavit. To bychom si řekli potom už v tom webináři na Labi, jestli by byl zájem. Tak, je to jednoduchá aktivita. Pojďme se podívat na řazení a můžeme si to dát na čas klidně. Spusťte si modré tlačítko nahoře, kde svítí 1 minuta a můžete dávat příklady do zkumavky právě podle toho, který výsledek je nejnižší, od nejvyššího po nejnižší. Tak. Tady myslím, ta zpětná vazba je právě ta kontrola až po tom, co doplníme všechny ty cedulky. Vypadá to velice pěkně, tyhle ty věci. Děti to strašně baví ve škole i takhle vlastně na dálku, protože nemají vůbec pocit, že by se učili, ale je to takové, dá se říct, až soutěžní některé ty úkoly a fakt jako ty laby mají strašně rádi. A dá se to použít už třeba od konce první třídy. Pojďme se podívat na včeličky. Tady mám ukázku češtiny, měkké a tvrdé slabiky. Takže vždycky vemte včeličku a doplňte si ji buď do úlu, anebo do hnízda. Já se ještě podívám do chatu. Nejde vám zvuk. Ostatně mě slyší. Slyší. Tak to bude problém jenom asi u některých uživatelů. Dobře, tak komu nejde zvuk, tak se zkuste. Nemůžu říct, že to musím napsat. Aspoň to video teda, že dostanete no, se zvukem. Dobrý, tak většina slyší, to jsem ráda. Fajn, pojďme se podívat ještě dál. Tady je třeba přiřazování. A máme tady slova a synonyma. Pokud máte chytrý telefon, tak zrovna tahle ta aktivita je tam hůř vidět. Font nejde nastavit u toho textu, ale dá se na to kliknout a mělo by se to trošičku zvětšit.
Jinak taky můžete do chatu samozřejmě psát dotazy, můžete tam posílat zpětnou vazbu. Já tady, když jsem online ve Smart výukovém softwaru, tak vidím, že tu mám 22 přihlášených žáků a můžu vlastně jim takhle jakoby moderovat na dálku tu jejich práci. Tak. To už byla poslední stránka, takže já se přenesu zase zpátky do té prezentace. Tadyhle máte ještě vlastně, co všechno tam jde nahrát jako materiál. Takže jsou to například všechny materiály z počítače, můžete tam vložit YouTube videa, prázdné listy, kde budou už pracovat studenti, budou tam něco vypisovat, vkládat obrázky, můžou tam taky dávat různá zajímavá videa na třeba nějaký projekt, který jim vymyslíte, nějaké téma, tak toho všechno tam můžou dělat také. Vy tam můžete dát ještě aktivitu Zapojte se, kterou jsme si vyzkoušeli před chviličkou, testík, různé hry. Jo, a už jsou tam také předpřipravené šablony pro učitele, které můžete vyzkoušet. Když se podívám ještě zpátky domů, tak mně se třeba líbila tady šablona na palec nahoru, palec dolů, souhlasím, nesouhlasím. Tak, ale my tady máme v chatu ještě takovou novou funkci. A jestli si otevřete to okýnko, kde je chat, tak byste tam měli někde u sebe najít zelenou fajfku a červený křížek. Já si teď otevřu. Seznam studentů a zeptám se, líbil se vám smart výukový software? Vlastně něco můžete dělat přímo online se žáky tady na těch stránkách siu.smartech.com. Musíte se tam přihlásit, pokud chcete sdílet celou tu prezentaci takhle postupně. Ale pokud chcete si říct třeba s dětma v pátek v 9 si napíšeme testík nebo nějakou hru si zahrajeme, tady k tomu článku vám to připravím, tak se na to zaměřte a stačí ta jedna aktivita, tak vy můžete jít jenom do smart notebooku a jako jsem vám to ukazovala vlastně tady, tak to vůbec nemusíte spouštět z té stránky siu.smartech.com, stačí přímo z toho smartu a přes záložku s telefonkem se vám to, ta aktivita spustí. Jo? Tak. Takže chtěla jsem se zeptat, jestli jste našli zelenou fajfku a červené červený křížek. U synonym vám to nešlo přetahovat. Čím to je? Tak to bohužel netuším. Nenašli jste. Já vám ještě teda udělám tady teďko ve smartu. Vám to můžu vyfotit, jak to vypadá u mě, jo? U mě to vypadá takhle. Vlastně ten panel. Dám si to na novou stránku. Tak a vložím to sem. Tak mně se teď zdá, že mě přestal pracovat smart notebook. To se stává občas. Já tady mám totiž otevřeno hrozně moc oken na internet. Takže ještě jednou se tam vrátím a ukážu vám, jak vypadá u mě ten panel, který vy nevidíte. Jinak mě pište do chatu, jestli máte nějaké dotazy. Ke smart výukovému softwaru. Tak, já už teďko nic nevysílám, takže vám to píše, že máte počkat. Ano, my už teď skončíme s tím smart výukovým softwarem a půjdeme na další aplikaci, a to je Kahoot.
Jenom mě zajímá teda, jestli vy tam máte tu fajfku, no ale jestli ne, tak nevadí. Tak ještě jednou si to vložím. Tak, takhle by to mělo vypadat. A když kliknete fajfku, jakože v pořádku, že to bylo všechno srozumitelné, tak mně se to tam objeví. Už tady vidím u někoho, Aneta Němečková našla fajfku. Červený křížek, že třeba ještě něčemu nerozumíte. Děti nemusí mít vůbec nic nainstalováno, stačí jenom internet. Tak mělo by to být přímo u vašeho jména. Ještě podívejte se, teda když to nemáte v chatu, tak by to mohlo být ještě v těch účastnících, participants, a u vašeho jména by měla být ta fajfka nebo křížek. Hana Kučerová už našla, super. Tak a vidím tady už nějaké fajfky přibývají, super. A já si tady můžu dát dokonce přehled u těch všech účastníků. Takže je to 13:1 zatím. Dobrý, tak já se pak ještě na to podívám a pojďme se rychle podívat na Kahoot, protože ještě je toho dost před námi a půl hodina času nám zbývá. Kahoot je kvíz, který najdete na stránkách kahoot.it, tam se přihlašují žáci. Já jsem se s ním seznámila už to 6 let v Kanadě, kdy jsem byla přímo ve Smart Technologies jako smartzorový učitel na školení v roce 2014, pak i v roce 2015 a ten Kahoot je fakt velice oblíbený. Je to aplikace zdarma, dneska vám ukážu všechny weby, které jsou zdarma, můžete přes ně hrát kvízy nebo i testovat ty děti. A přihlašovat dneska už je možné se přes Google nebo Microsoft, je to jednoduché na vytvoření. A tady v Kahootu můžete vkládat do kvízu i obrázky a videa. A jiné aplikace neumožňují obojí. A ta videa teda ty jsou jenom tady u Kahootu. A editace je v angličtině. No a pokud chcete třeba to nějak začas zhodnotit, tu aktivitu a znalosti, tak vám vyjede v Excelu vlastně procentuální úspěšnost a výsledky konkrétních žáků. Budou tady dva články ke Kahootu a my už se teď půjdeme na ten Kahoot podívat. Zase v prezentaci nechávám, jak vypadá prostředí uvnitř a přecházím na Kahoot. Tak, já už jsem se tam přihlásila. Dneska je Kahoot zdarma, ale má tam ještě rozšířené funkce. Myslím, že za měsíc se platí verze premium $3 a pak je tam ještě nějaká úplně jako pro školy ta nejrozšířenější $6 za měsíc. Každopádně ukážem si to, co je zadarmo dneska. Jsem uvnitř, mám tam nějaké moje kvízy, takže mají Kahoot záložka. No a tady vás poprosím, jestli byste si vzali zase to svoje zařízení a my si zkusíme třeba umělecká díla pro druhý stupeň. Na tom chytrém zařízení se připojte na stránky kahoot.it. Bude vám tam svítit vlastně uprostřed té stránky zase okénko, kam dopíšete číslo, ale tady u Kahootu je to s každým kvízem nové číslo. Tak, já si dám play. Pokud máte chytré zařízení, tak já vám teď ukážu, jaký je rozdíl mezi tím, když to dáte play live, můžete to dokonce hrát i ve skupinách, Team Mode, ale my si to dáme klasicky. Vy teď uvidíte u mě vlastně číslo, ten pin je 7236996, tady pro tenhle ten kvíz v tuhle tu chvíli. Už vidím, že je tam Jirka, Jana, Aneta, Bezva. Tady vlastně i děti ve třídě můžou kontrolovat, že se tam přihlásili. A pokud jsou teda doma, tak když to hrajete tímto stylem, je dobrý mít ještě ten chytrý telefon, ale už je možnost to hrát i bez druhého zařízení, to vám ukážu za chviličku, takže jenom abyste viděli ten rozdíl.
ještě řeknu paní Anetě, že prezentace bude dostupná a webinář nahrávám, pošlu to po webináři. Máme tady několik účastníků. Ve Smartu nemusíte čekat na všechny a zahájíte aktivitu. Tady opravdu si počkejte, až tam bude celá třída. Jo, ale protože já to za chviličku budu pouštět znovu, tak já teď začnu. Tak, mně se schovalo start tady doprava nahoru. Kdo jste se nestihl přihlásit? Čas nás tlačí, nebojte, za chviličku to uvidíte všechno na jednom zařízení. Kahoot vlastně ve třídě používám k tomu, aby tam měl ten kvíz na tabuli zadání. A ve vašich zařízeních vidíte jen barevná tlačítka, takže vy se teď musíte podívat na monitor do počítače a ještě potom odpovídat na druhém zařízení. Takhle je to teda ve třídě, jo? Tak, to je teda hráno v tom klasickém módu. Pak tam jde dát challenge a vy uvidíte všechno na jednom místě. To je teď pro tuhletu situaci výuku online šikovnější. Perfektní. Zase vpravo nahoře se mě objeví tlačítko Next. Já tady vidím, jak se vám připsali bodíky, jak jste byli rychlí a dám další. Není to o individuálním jakoby tempu, ale tady to vlastně řídí tu rychlost učitel. Vlevo nám běží čas, vpravo nám běží počet odpovědí. Já klidně můžu teď přeskočit a učitel moderuje prostě to tempo celé třídě a jde dál, jo? Tak, vrátím se zpátky a zastavím to, aby se mohli připojit i ostatní a dáme si to jako challenge, tenhle ten kvíz. To znamená, že už to vlastně uvidíte vy žáci na jednom zařízení a nepotřebujete se koukat někam na to zadání. Bude to všechno na jednom místě. Takže já si tohle to zavřu a vyberu vám ještě do My Kahoot a vyberu vám něco jednoduššího. Kvíz, který my jsme dělali s dětmi ve druhé třídě, a protože se blíží jaro, tak si dáme kytičky. Tak, otázek teda je tam 20, takže si to zkusíme si to jenom v rychlosti. A já už teď nedávám host live, ale create challenge, vytvořit challenge. Je to v tom základním nastavení zdarma. Dokonce se tu dá nastavit i dokdy to můžete hrát, takže klidně se k tomu kvízu budete moct vrátit, až dáme si do zítřka do 12 hodin. Časovač tam dáme ještě zamíchat otázky, teda odpovědi a jdeme na to. Tak. Takže vy si to teď můžete dát do webového prohlížeče nebo do toho telefonu. Já už to neuvidím vlastně ten průběh, teď už to všechno běží u vás. A já vám to ale teď ukážu jako student. Skopíruju si číslo 04317447, otvírám si nahoře novou záložku a teď jsem jakoby ten váš student. Jdu na kahoot.it, dám tam game pin, takže opakuju a asi vám to pošlu i do chatu. Je to teda číslo toho kvízu 0431. 747. Tak, už se mě nahrává ten kvíz. A vidíte, že nahoře mám zadání. Join the game, dáme OK. Jo, ještě přes dívku. Šup, jsem tam. Vidím, že nás to hrálo teďko více. A už tomu žákovi ten kvíz vlastně běží úplně celý v tom jednom okně. Na jednom zařízení. Jo, takže to je ten rozdíl mezi tím challenge a tou klasikou. Tak. Není to hyacint, je to modřenec. Tak. Tak, jestli máte nějaké dotazy, můžete klidně do toho chatu psát. Tady většinou to bude poznávačka na kytičky, takže je to stejná otázka.
ale musím říct, že se podílely děti ve druhé třídě na přípravě tohohle materiálu. No a takhle to jde vlastně dál, až skončí vlastně ten kvíz. A vy ho můžete učiteli poslat několikrát, ty své výsledky. Můžete ho hrát prostě do nekonečna. Dokud nevyprší ten časový limit, který učitel zadal. Tak fajn. Pojďme se podívat dál. Kahoot jsme si prošli. Další stránka je Sokrativ. Já budu muset trošičku přidat. Tak je zdarma přihlašování dneska jednodušší. A tam se ale už pracuje ve skupinách. Můžete to využít také na dálku. Sokrativ, tam už jsem přihlášena a vytvořila jsem si tu nějaký kvíz. My si ho dáme teď jako Space Race. A jde to právě do těch skupin. Myslím, že si zahrajem ten všeobecný test, že tam mám připravené různé typy otázek. Tak, Teams. Dáme si třeba 5 týmů. A děti se vždycky ptám, jak chtějí soutěžit, tak si dáme medvědy třeba, nebo ty rakety necháme. Tak a pojďme začít. A na stránkách sokrativ.com byste někde měli najít přihlásit se jako student. Sokrativ.com. Přihlásit se jako student. A tady na těchto stránkách se přihlašujeme do třídy s tímto názvem Martina 8339. Kdo už se tam přihlásil, tak si zjistil, jakou barvu vlastně má ten jeho tým. A tady je dobré sledovat zase ten monitor nebo tabuli ve třídě, protože na tom žákovském zařízení zase se děje něco jiného. Já tady můžu vysílat a jako učitel mám přehled o tom, jak ty žáci pracují rychle a správně. A nemůžu ale přesně vidět, u které otázky jsou a kdo. V tuto chvíli to nevidím. Kdo jak odpovídá a v jaké skupině. To si můžu až potom vygenerovat na konci. Tak vidím, že modří už se jim podařilo a růžový rozjet ten kvíz. A takhle vlastně soutěží, kdo dřív dojede, který tým bude dřív v cíli. Počítají se správné odpovědi. Vidím, že už je vás tu 8, akorát tady ten Sokrativ neumožňuje přehled těch jmen, takže já nevím přesně, kteří studenti se přihlásili. Jo, ale souboj už se nám tady rozjíždí. Ještě jednou zopakuju, vy jste se přihlásili na sokrativ.com, sokrative.com. Našli jste si tam přihlásit se jako student, login as student, a potom se zadává zase číslo třídy, Martina 8339. Tak, no a protože já už jsem vybrala ten kvíz a dala jsem start, tak vy se postupně ještě můžete dopřihlašovat a bojovat. A teď třeba modří někteří už odpověděli, celý ten kvíz mají hotový a čeká se ještě na další z modré skupiny, kteří pomůžou vlastně v tom, k tomu vítězství. Tak, je vás tu 14, všichni už jsou skoro za půlkou té cesty do cíle. Tak pojďte ještě další se přihlásit. Tady ten kvíz opravdu běží v tuhle chvíli. Děti se můžou ještě během kvízu dopřihlašovat. A teď to vypadá na fialovou skupinu. Fialová nebo růžová. Tak kdo vyhraje. Takže my takhle spolupracujeme na dálku. V té třídě taky jste ve skupině a můžete být ve skupině, i když nesedíte třeba vedle sebe, nemůžete si radit, tak tam je to taky fajn. Tak vždycky, když chcete z něčeho vyskočit, tak křížkem vpravo zavřít, jo, tu aplikaci. Tak. Takže já už to ukončím. OK. No a tady už mám přímo procentuální úspěšnost vašich odpovědí. Bylo to anonymně, takže vidíte vykřížkováno. A já se můžu podívat na reports, tam se dostanu zase k nějakému Excelu. Kahoot to taky nabízí, po skončení toho kvízu vám nabídne jako výsledky v Excelu, Sokrativ taky.
No a teď se podíváme na kvizis. Ono je to taky podobný, že vlastně podobné prostředí pro vytváření kvízu. Takže zavřete si Sokraty, já se podívám do prezentace a máme tam kvízis. Tady je obrovská výhoda u toho kvízis, že nemusíte být online, nemusíte sedět u toho počítače. Ten Kahoot v té challenge to taky nabízí, jo, když tam zadáte to datum. A ty děti na to můžou pracovat prostě na těch kvízech. Nemusíte jim promítat stránku za stránkou, prostě je to jenom na nich, na webových stránkách pod nějakým kódem visí váš kvíz a oni kdykoliv se tam můžou přihlásit s tím kódem a zúčastnit se ho. Takže jdeme se mrknout na kvízis. Já už jsem tam teda přihlášená, podívám se na mé kvízy a mám tady pro vás kvíz karanténa. Já jsem tu měla několik účtů z několika maily, takže tady teď nově jde se přihlásit přes Google. Nedivte se, že tu mám jenom jeden nebo dva kvízy, ale mám to ještě na jiných účtech, nevadí. Karanténa. Tak, já si dám assign as homework, vypsat jako domácí úkol. Dám si, že to můžete hrát do zítřka 10 hodin a stisknu zelené tlačítko. Samozřejmě, že to taky můžete hrát live jako ten Kahoot, ale tady je ta obrovská výhoda právě toho, že dětem pošlete do mailu stránky, které mají navštívit. Já vám to dám do chatu. Je to teda joinmyquiz.com a číslo se mě vygenerovalo. Tady se generuje zase ke každému kvízu nové číslo. Takže číslo mám krásné 393733. No a vy už můžete hrát kvíz karanténa. Zase je tam několik typů těch otázek. Můžete vybírat z několika možností, stejně jako to bylo na Sokrativ. Můžete tam dopisovat své odpovědi a můžete dokonce i do odpovědi dát obrázek, takže to jsem vám tam nastavila v poslední otázce. Já už si tu pozavírám Kahoot, Sokrativ. Tak, pokud budou nějaké dotazy, já se dívám do chatu, nebo si můžete otevřít, zapnout mikrofon. Tak a pro ty z vás, kteří už třeba kvízem prošli nebo se tam ještě nestihli podívat, tak já můžu teď ukázat tu editaci a jaké tam byly otázky. Tak, já jsem tam zadala. Z jakého jazyka pochází slovo karanténa. Většinou v těch editacích, ať už je to Kahoot, nebo Quizizz, nebo Sokrativ, tak je to hodně podobné. Vždycky tam bývá add question, přidat otázku, vy si tam vypíšete a píšete tam možnosti. S tím, že tam bývají čtyři políčka na čtyři odpovědi, ale nemusíte je všechny využít, nebo naopak si tam můžete přidat ještě další. A učitel tady zaškrtává správné řešení. Kahoot třeba umožňuje jednu správnou odpověď i více a ten Sokrativ také. Můžete tam i vkládat třeba v Kahootu otázky typu pravda nebo lež. Pokud se vám líbil ale Smart výukový software online, tak něco podobného umí i Smart Notebook. Ten quiz se jmenuje Response a my se na něj podíváme při webináři v příští úterý od 6 hodin, kdy budu mít právě ty laby, jsou to aktivity, lesson activity builder.
Tak, tady vidíte už všechny otázky. Quizzes obsahuje dokonce i symboly matematické, takže jste viděli, že jste museli u třetí otázky počítat, jak dlouhý čas byli lidé v karanténě izolováni. Tak, no a tady poslední otázka byla na názor, která se už do toho hodnocení nepočítá, do toho procentuálního nějakého výsledku. Tak, takže já se podívám ještě zpět. Tady by nám měly, jo, reports, tady je to v záložce vlevo, měly by nám vyjíždět výsledky, jak jste vlastně byli úspěšní. A třeba tady mám už výsledky té karantény, tak se podívám. 54% úspěšnost. Můžu se podívat přímo, kolik jsem měli skóre. Můžu to hlavně, když tam budu mít ty žáky. Oni nepotřebují zase tady žádný účet u té webové stránky. Já to můžu napsat rodičům jako e-mail, jo? Že tady baby zrovna ten uživatel byl tak úspěšný, že dosáhl 100% a můžu prostě jako rodičům toho žáka pochválit teďko v té online výuce, což je super. Zbývá nám 9 minut, tak já se musím zase pospíšit. Máte nějaké dotazy? Teď skončíme vlastně tři aplikace ke kvízům a půjdeme se podívat na slovní zásobu z angličtiny. Máte nějaké dotazy k těm kvízům, nebo to bylo všechno jasné? Když tak mě dejte vědět do chatu, já tam pořád jako hážu oko, abych mohla rychle reagovat. A pokud ne, tak pojďme se podívat na stránky quizlet.com. Teď asi stačí, když mě budete sledovat. Všechno jasné, děkuju, Lenko. Quizlet.com. Já tam mám vytvořený účet, dá se přes Google přihlásit, je to super, že si nemusíte pamatovat na každé stránky furt nějaká hesla. A vy můžete využít už i ty moje materiály do angličtiny, které já jsem s dětmi vytvářela před několika lety a hráli jsme si zase na učitele a vytvářeli to i děti. Je to super, pokud učitel angličtiny na prvním stupni i na druhém se to dá využít. Pokud umíte něco napsat do počítače, vytvoří se vám 8 krásných aktivitek úplně samo. Takže quizlet.com. Když si žák zadá quizlet.com, já už jsem tu přihlášena, ale žák tam půjde, nemá žádný účet a bude hledat lupou učitele, search, tak vy si můžete využít klidně opravdu ty mé materiály, najděte si mě potom někdy, až to budete používat, Martina 4419, to jsem já, jsem tady v klobouku a mám tam kolik, 11 nějakých setů. Tak, mám tam hudební nástroje, povolání a tak dále, zvířata, tam jich mám nejvíc, 47 zvířat uměli moji druháci. Jo, oni si furt totiž jako vymýšleli, co ještě tam chtějí přidat a ještě. Takže pojďme se podívat na ta zvířata. Tak, jdeme do editace na Quizletu a okruh jsou teda zvířata. Při vytváření mě stačí, já se dostanu teď dolů na ten seznam, kde totiž je ta cedulka. Stačí mě tam přidávat pomocí plusu slovíčko. Já teď jenom hledám. Edit. Jo. Tak. Takže jsem už v těch zvířatech. No a na konci mě bude svítit plus. Já vám ukážu. Tak, add card. Plus přidat kartičku vlastně a já si vymyslím třeba, že tam ještě nemám mouchu, takže si napíšu jenom fly, tak a definici, tam já si většinou dávám překlad, to bude druhá strana kartičky, moucha a dám si vpravo image. Nemusím vůbec do počítače, mě to totiž nabízí obrázky úplně samo, jo. A jakmile teď si přidám tolik kartiček, kolik chci, takže vy si klidně udělejte do angličtiny lekce 1, lekce 2 a tak dále a jeďte si podle učebnic. A tak jakmile mám hotovo, tak si dám done, hotovo. No a mně se vygenerovaly už ty aktivity. Takže
Žáci, aniž by stiskli jakékoliv tlačítko, tak si můžou poslechnout i rodilého mluvčího tady na stránkách Quizlet.com. Můžou si to přečíst, to slovo, a tak dále, a tak dále. Pohybují se v záložkách, kde teda jich mají 8. A podívejte se, dá se to zvětšit, dá se tam spustit ten záznam zvukový, takže podíváme se na Learn. To je druhá z aktivit, to je vlastně takové přiřazování slova k obrázku, takže já třeba kliknu, že to je tortoise a je to špatně, on mě napíše, že teda znovu pokračuju, ne, už mě tam napsal správnou odpověď. Jo, to je teda ta část, která se zabývá tím učením, pak je tu hra Write, tady budeme psát, tady už to teda mají mít naučené z těch předchozích dvou a píšou k obrázku svoji odpověď a jdou dál. Je to velice intuitivní to ovládání. Ta zpětná vazba je tam jako okamžitá a je to fakt skvělý a můžete sdílet materiály i ze zahraničí. Spelování, to je zase na poslech, testování, tady odsud se dá i tisknout a těch aplikací je vícero, odkud můžete tisknout kvízy klidně. My už to dneska všechno nestihneme, ale pokud budete mít zájem, tak já vám pak ještě ukážu v dalším webináři další nástroje. Tak a to by teda byl ten Quizlet. Vy si potom sami prostudujte už Activity Match a Gravity. To se mi strašně líbí. Gravity je totiž soutěž na čas, kdy nám padá nějaký obrázek zhora. Ten žák vlastně to vidí na tom meteoritu, tu fotku, a má napsat buď překlad nebo to slovíčko v angličtině. Většinou tam teda je obrázek, jo? Tak, takže Quizlet už nechávám na samostudiu. Napište mě prosím, co si myslíte o Quizletu. Jako na vytváření je to velice jednoduché. A pokud třeba budete mít problémy s angličtinou, tak já ještě přemýšlím nad tím. Nebo takhle, napište mě do chatu, jestli byste měli zájem o to, abych třeba napsala článek na ten svůj blog, kde bude jako slovníček pro učitele, protože v této době jste možná jako zahlcení tou online výukou, těch aplikací je hodně. A my jsme dneska stihli udělat vlastně smart výukový software, byli jsme ve smart notebooku jenom ze začátku s těmi laby, pak smart výukový software, stihli jsme Kahoot udělat, Socrative Quizzes, a Quizlet teď do angličtiny. Takže to je 7 věcí. Já jsem tu pro vás měla ještě nachystanou včelku, která je zdarma. Je to aplikace na čtení a Toglik, kde můžete hrát bingo, můžete tam dělat křížovky, pracovní listy, můžete si nechat už od toho systému vygenerovat do matematiky příklady, nastavíte si tam obor těch hodnot, kde mají žáci vlastně možnost zvolit výsledky a tam už vám to jde samo. Jo, takže to bych asi udělala příště, pokud byste měli zájem, tak dojedeme tuhletu online výuku v dalším webináři, který bychom když tak z AV Media vypsali. Prosím teda o zpětnou vazbu do chatu, vše jasné, super, Quizlet znám. Pasivně. Jo, takže pokud si mě tam vyhledáte na tom Quizletu, Martina 4419, najdete si tam, nebo žákům řeknete, najdete si tam Animals tady u Martiny a už si trénujte v těch 8 hrách a můžete se doma učit, jo? Tak. Google Classroom AV Media neškolí, takže to se musíte zapsat na webináře jinde. No a ještě nebudeme končit, já tady mám totiž od vás zpětnou vazbu, ještě bych vás chtěla totiž nalákat na tu včelku, kdy teda je zdarma včelka, uděláte si tam účet pro každého žáka zvlášť a každému můžete zadávat i jiné úkoly a hlavně vidíte, jak doma pracuje, jak čte, jak mu to jde. Je tam nějaké sebehodnocení. U Togliku, toglik.com,
si můžete taky vlastně vytvořit takovouhle virtuální třídu, ale tam pracujete v jednu chvíli, že se přihlásí celá třída zároveň a taky vidíte hned ten pokrok a vidíte u každé odpovědi hned, jak ti žáci odpovídají a jak rychle. A tam to teda řídí učitel. U té včelky můžete být offline a čtou si kdykoliv, pracují na tom kdykoliv. Tak, takže to by bylo k těm aplikacím, které jsem vám ještě chtěla ukázat, ale myslím si, že tyhle ty dvě jsou na samostatný webinář. A teď bych vás teda poprosila, i když už je teda 10 hodin, za což se omlouvám, chtěla jsem vám to prostě pořádně ukázat a i když to bylo trošku rychlé, tak jsme to prostě všechno nestihli. A poprosím vás, jestli si teď zase otevřete stránky suit.smartech.com. Někteří jste tam zůstali přihlášení, je vás tam 9. Teď momentálně je vás tu 32, tak já ještě můžu chviličku počkat, až se dohlásíte na stránky hellosmart.com. No a potřebovala bych vědět, jestli vůbec je zájem o další webináře, jestli je máme vypisovat. Já z té praxe jako zkušeností mám hodně, webináře dělám ráda a ještě jako mám náměty, co vám ukázat, co by vám mohlo pomoct. Samozřejmě ty webináře by zase byly zdarma, takhle nějak buď po ránu nebo po obědě vypsali bychom několik zase možností. Kdybyste chtěli, tak můžete se přihlásit. Já teda spouštím aktivitu, je vás tam 14, další se ještě můžou na suit.smartech.com dopřihlašovat a vybírat, napsat svoje jméno do té kolonky, o co by měli zájem. Takže mám tady nápad. Další weby pro domácí výuku nebo pro domácí samostudium, myslím, že jsem tam napsala. To znamená ty webové stránky, kde si můžou žáci sami pracovat doma offline. Co prostě doporučit rodičům. Když tak mě tam napište třeba jenom křestní jméno do toho vašeho vybraného webináře a pište se mě prosím do každého jenom jednou. Děkuju. Zvládáte to perfektně. Tak. Takže vy už tam máte názvy těch webinářů, jo? Potom tam vidíte, že bych byla schopna udělat webinář na včelku. Ten by měl být teď v příští pondělí 23. března od 1 hodiny. Včelka je fakticky super a oceníte to nejen teď při té online výuce, kdy vy u toho nemusíte sedět, ale hlavně potom i ve škole, třeba ve skupinové výuce. Každý fakt si tam jede individuálně, máte možnost se propojit se speciálním, pardon, s psychologem a ve škole to vlastně, dá se říct, v uvozovkách. Supluje učitele nebo speciálního pedagoga. Jsou to prostě nástroje, které můžete si s nimi velmi zjednodušit přípravu, práci. Activity Labu, to se týká smart notebooku. Pokud máte smart notebook už novější verzi než 11 třeba, už tam máte smart notebook 14, tak už tam existují takovéhle aktivity, kam stačí doplnit text, obrázky a takhle jim to poslat, jako jsem vám to teď poslala přes záložku, nemusím si už vůbec teď otvírat internet. No a potom tu mám kolonku vaše nápady, co byste ještě potřebovali za webinář, tak Google Classroom teda AV Media si myslím teda neškolí, co vím. To se budete muset podívat na jiné webové stránky přímo od Google. A zatím teda ode mě takhle, no. Je to všechno, můžu vám nabídnout ještě teda ty weby, včelku a Activity Labu. S tím, že my jsme nestihli ten toglik, takže já si myslím, že ten toglik by se dal vecpat do těch dalších webů pro domácí přípravu, ale je to teda nástroj pro učitele. Já se podívám ještě, jak to tam vypadá, abych vám to přiblížila, ten toglik. Samozřejmě je to teď zdarma a je to fakt jako jedna z těch nejúžasnějších webových stránek, kterou jsem používala. V matematice, jo, navíc jsem zapomněla říct, že teda Toglik a Včelka mají editaci v češtině, takže s tím nebudete mít vůbec žádný problém. T
Tak v matematice si sami můžete vygenerovat náhodné číslo, takže třeba dětem ve třídě to rozdá kartu, na tabletu se jim rozsvítí číslo. Porovnávání čísel, to už jsou vlastně příklady, každý pracuje na jiném příkladu. Sčítání, odčítání, násobení, dělení a matematické bingo. Každému ve třídě přijde jiný příklad a vy jako učitel vidíte, jak rychle počítají, tam máte okamžitou zpětnou vazbu. Do češtiny můžete pracovat se slovy, to znamená, že rozešlete třeba větu po slovech a ty děti s těmi tablety mají poskládat větu. Ale teď se nám hodí do online výuky hodně křížovky, slovní bingo, slovní hry plus a tak dále a tak dále. No a pak jsou tam ještě průřezové aktivity, které teda jsem ještě moc neskoušela, ale vidíte tady třeba obrázkové pucle, tak na to bych se ještě podívala. Ty tam přibyly za ty 2 roky, co neučím, a to si ještě nastuduju, pokud byste chtěli, můžeme se na to tam podívat. Tak. Takže vidím, že účastníci už se někteří odhlašují. Mám tady, vidím zájem teda o všechny 3 webináře, takže já to předám na AV Media, vypíšeme nějaké termíny. Teď už teda se můžete zapisovat na ty laby, které jsou příští úterý. Včelka, myslím, na stránkách ve škole ještě není. Ukončuju aktivitu. Do chatu mě můžete napsat nějakou zpětnou vazbu k dnešnímu webináři. Bylo to tak jako zrychlené. Honem, honem jsem vám chtěla ukázat toho, co nejvíc. Doufám, že jste z toho něco pobrali a že to pro vás byly užitečné zdroje. Teď už teda vám poděkuju za pozornost. Připomínám se s tím blogem, já to totiž, vy jste tady většina učitelů z facebookové skupiny Učitelé Plus. A musím se přiznat, že já tam ty články, jako co píšu pro učitele, tak třeba ke Kahootu už tam mám 2 články. Tak to vždycky do té skupiny dám, ale ono z toho jako moc lidí úplně nevšimne. Teď teda veliký boom byl s tím webinářem, tak třeba začnete sledovat můj blog nebo na stránkách ve škole.cz jsou také články do výuky a tam ty články mě zveřejňují taky a nejenom moje, takže určitě tady na těch stránkách se taky ještě podívejte na další vzdělávání. Tak, takže děkuju vám za pozornost. Pokud chcete ještě něco dořešit, máme tady prostor, můžete si zapnout mikrofon, můžeme i do chatu sdílet svoje myšlenky. Zastavuju nahrávání a přeju vám, aby vám ta online výuka šla od ruk, aby vám to všechno fungovalo. A hlavně přeju nám všem, aby jel internet, protože kdyby nejel internet, tak by to bylo s tou online výukou horší. Takže děkuju za pozornost, mějte se hezky. Na